zapadalo na nástup hráčů, také samozřejmě na naši nástup, bylo to všechno na náš zapadlo hráčů. Vitoriány jeden historický okamžik, všichni kdo jste dnes vypsal na areně, já se poprvé vzdávám bez součástí historicky prvního finále Fortuna Ligy, konkrétně prvního kola, má to před sebou pět zápasů, čtyři týdnů, všechno je to v našich rukách, všechno se opět může změnit, takže potřebovat, protože vy jste nám nemáte vykrání srdce našeho stadionu a našeho týmu, tak se budete dnes oslat. Budete nám ukázat naše srdce a především vaše hlasovky. Jste tady, Viktorka! Wow. Viktorka! Plzeň! Viktorka! Plzeň! Výborná práce, můžeme pokračovat. Zdělené na tady na základní se staly dnešních týmů začala hostujícím týmem. FK Jablonec, číslo 30, Vlastimil Hrubý. Číslo 2, David Hovorka. Číslo 3, kapitán týmu Tomáš Hicman. Číslo 6, Miloš Kratka. Číslo 7, Jakub Kovařanec. Číslo 10, Michal Kámo. Číslo 15, Martin Dolča. Číslo 21, Eduard Sobo. Číslo 23, Tomáš Přečka. 25, Vladimír Ljubovič. Číslo 26, Tomáš Holeš. Hlavní trenér, Petr Jablonec, Petr Rebe. Na střílech Jablonci jsou připraveni. Bogdan Valero, Tomáš Filí, Rafael Atesta, Jan Kravosta, Marek Máde a Jan Hanuš. Dámy a pánové, Viktoriáni, před malou chvíli jsme se všichni společně narodili. Teď bychom vás opět potřebovali úplně všechny, aby jsme si společně zakřičeli základní jedenecku Viktorky Plzeň. Jdeme na to! Základní sestava týmu FC Viktorie Plzeň! Číslo 16! Číslo 2, Lukáš! Číslo 7, Tomáš! Číslo 9, 8, David! Číslo 9, Šán David! Číslo 10, Jan! Číslo 14, Radim! Číslo 17, kapitán týmu Patrik! Číslo 18, Tomáš! Číslo 19, Jan! A číslo 44, Luce! Ještě jednou si můžeme společně na to tým, ale také hlavního hrdela SD Viktorie Plzeň. Je to pán Patrik! Super. Jo, mi hurá.
Jura. Jura. Jezí. Co jsem nechtěl jezdit? Plzeň, dres, vždycky jde z obraceně. Ale jenom to říkám, oni vždycky jedou, jestli mají Plzeň dres, tak jedou z Jablonec. No. No. I was filming the camera was good.